Můžem. Na čeho? Ale budeš tam s babičkou. Na to seru. Jak to, že ne? Středně hustou. Abys věděl o mamce. No. Dobrý. Tak mi to spočítaj teda, no. To je hrozný žár. Čau. Já myslím, že si poradíš. Pojď. Piju to s odporem, ale... Jo. Celý jsem to odcepu. Je 8. 8. Takže jako to je 40, 60,